Ahoj, vítám vás u nového videa a dnešní video bude o tom, jak si hrajeme s LOL Surprise hračkama. Máme toho poměrně hodně a chtěli bychom vám to úplně všechno rozbalit tady v tom videu. Jiříko, jdeme to rozbalit? Jo. Těšíš se? Jo, těším se strašně moc. Tak jo, a tady to je pro Nelinku. To je slečna včelka, Queen Bee. Jak se jmenuje? Bee. A to je hodně rozkošná, ty bambule tady. Taky se těším. A já vím, jak se jmenuje ten Atomik. To je Atomik? Ukaž mi ho. Já. Jiřík má takhle Atomika. Já. A Peťánek? Tak, Peťa má tady toho chaosu. A pak tady je ještě Sliz. A pak tady máme ještě nějaký další hračky. Tady je koule LOL, vám se to rozbalit. Druhá koule, kdo má bílou a kdo má černou? Mám bílou. Tak ty máš tmavou, jo, Peti? Yeah. A tady pak bude už nějaký Sliz, na to se těším hrozně moc, protože já se přiznám, že jsem Sliz nikdy neměla. A jsem zvědavá, jestli to kluky bude bavit. Kluci už se rozbalují první hračky. Ten byl takový ale sklej, viď? Mhm. Mně se trošku jakože složila ta ruka. Aha, tak si to tam přidělej. Teda, Peťa už ho odstrojil. Už to není kosmonaut? Ne. A co to je? Mimino. Já chci být kosmonaut. To bylo mimino, to je vtipný. Já chci být kosmonaut. Ještě tady tomu můžeš sundat, koukej, ještě mu sundej tu. Ten oblek tady ten, tomu taky můžeš sundat. Dobré, no super. Jak se sundává tyhle, ta helma? Tak zatlač na helma. Ten je hezký. Ten je hezký, super. Koukej, počkej, může se podívat. Uh-huh. No ten je fakt hezký. Ale jak se ještě sundává něco? No, tomu ještě sundáš, neboj. Tak, a tady pak má ten kosmonaut svůj oblek. Mami. No, a tady to už mu nejde něco sundat. Co mu chceš sundat? Tak si roste, milej. Co udělat? Jo, nandat mu. Nandat. Jo, nandat mu trenky, leze mu trošku zadek tady. Lepší, ne? Jo, to taky otevřem, neboj. Kluci ve vnitř měli tady ty dva krásný panáčky. A já mám většího. No a různě je můžou. Můžeš jen dvěla podívat? Na skafandrama. A pak tady jsou k tomu i takovýhle kartičky, které pak můžou s dalšíma dětma různě měnit a hrát si s nimi společně. Já mám toho dva. Ano, správně. A ty, Jiříku? Já mám toho dva. Ano. A to Mika, jo? A ty máš toho chaosa, že jo? No, já mám, Jiříku, toho dva. No. A teďka ještě máte další úkol, a to vzít tu minci. A tady to máte takhle rozříznout, tam ještě něco bude. Tady. Tady to máš tou mincí roztrhnout, no? Ty tam něco bude? No jasně, tady to musíš takhle do toho strčit. Tak schválně, co tam bude, já jsem zvědavá. No teda, tam je ještě nějaký příslušenství k panáčkovi, viď? Jo. Nějaký botičky vidím, je. Tak tohle je fakt vymazlený, oni k tomu jsou takhle různý věci, jako lahvička, tady je nějaký tričko, co si miminko může oblíct, a botičky tady má a všechno mu to můžeme vyzkoušet. Jiřík to má k tomu taky. Ten má i takhle třeba čelenku a mně se teda fakt hodně líbí tady ty kalhoty malý, roztomilý. Hele, mami, no dáš tam ty. Tady pošle nějaká. Jiřík si s tím fakt vyhraje hezky tedy. Mami, taky, ano, co pak? Dáme mu zase skafandr? Jo. No, tak jo. Klukom by úplně stačilo, takováhle hračka, teď si s tím prostě hodinu hrát. Ale ještě rozbalíme tady ty další dvě věci, což je Sliz a na to se zase těším já, tak jsem na to zvědavá, jaký to bude. To si dá pizzu. Pizzu? Mám pizzu? Jo, tohle je jako výšip.
pizza. Jo, aha, to je jakože pizza, jo. Víš, jak je trošku, to je malá pizza? No vidím, no jo, máš pizzu. Tady to je taky pizza, jo? Aha. Já jsem tam zapomněla pití. Já jsem zapomněla pití, no jo. Ukážeš, jak se to otvírá, Peťo? Aha. Super, skvěle. A tam máš panáčka uloženýho, viď? Tak super. Teďka budeme dělat tady tu slizovou duhu. Se teďka jsme dali namočit na 10 vteřin. Wow. To je hodně dobrý tohle z toho. Teď to, jak se to líbí. Duhový sliz už máme takhle v krabičce. Jdeme vyrábět tady tu popsí krabičku, která je ohledně jídla. My máme konkrétně tady ten lunchbox. Nějaký čínský jídlo to bude. Tak jsem zvědavá, co si do něj umícháme. A já říkám, že dá ten další, jo? Tak, Peťánek tam přidal třpitky takovýhle krásný. No ty se lesknou. Poslední, co nám zbývá otevřít, tak jsou tady ty LOL surprise. Vidím tady začátek, vidím tady začátek. Ano, a... Super. Teď to rozbalím. Ano. Tady je kočička nějaká. Máš kočičku? Jo, ty. Jsou tam čelenka, viď? No, čelenka. Kapeťánek se do toho taky dostává. No jo, pitičko. To bude nějaký halloweenský. A Jiří tady má takovouhle panenku, to máš k tomu panáčkovi a můžeš ji různě oblíkat a dávat jí vlaječku. Má to je barevné obě botičky. Má tam botičky. A co máš ty? Taky máš botičky? No teda super, a musíš ještě nějakou panenku nebo panáčka rozbalit, jo? No teda, co to je? To kyblík. Kyblík, halovenský kyblík. No jo, vidím. Halovenský. Aha, teda, a tady toho je hodně, viď? Jo. Jiřík má takhle panenku teda, takže já nevím, možná to bude spíš pro Nelinku, ne? Co, nenecháš to segře? No tak si ji nechám. Necháš si ji ty nebo segra? Tak já. Ty si ji necháš? Tak jo. Ukaž mi tu tvoji panenku. Takováhle halloweenská, jo. Máme podávné botičku. Tady takhle je celá sbírka, jak to má vypadat. Jiřík má teda tady tu. A která to je? Která to je? Ano, to je ona. Super. Už je to z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám líbilo a těším se na vás u dalšího. Pokud se vám líbilo hodně, tak ho ohodnoťte lajkem a já určitě budu točit takovýhle nějaký podobný další. Mějte se hezky a ahoj!